vaše přání jsou reálná a je možné je splnit. Jiná jsou tak trochu jako stavění vzdušných zámků. Některé kroky jsou rozumné a vedou dobrým směrem. Jiné jsou lákavé a představují pokušení, stejně jako rudé lesklé jablko, kolem kterého se ovíjí had. Tím hadem, který by vás mohl pokoušet, může být nějaký sen či nápad, ale i člověk, který vás může chtít na něco nalákat. Dejte si však pozor, abyste se kvůli šeptání hada neocitli na nebezpečném a vratkém místě, tak jako dívka na prostřední kartě, odkud byste mohli snadno sklouznout do propasti. Had by vás mohl svádět i k nečestnému jednání, ke snadnějšímu dosažení vašich cílů, obcházení něčeho oklikou a jednáním pod maskou. Dejte si pozor na takové lidi a nepřehledné situace, ale i na to, abyste pod maskou nevystupovali vy sami. Některé sny mohou být opravdu velmi lákavé, ale ujistěte se, že jsou uskutečnitelné. Než se do něčeho pustíte, zkoumejte pečlivě a podrobněji situaci, tak jako muž na kartě. Dobře si vše promyslete a zvažte, jaké máte možnosti. Stavte na pevném základu. Můžete začít po malých krůčcích a rozhodnout se pro něco, co vnímáte jako dosažitelné, a to se pokusit rozvíjet. Jak uvidíte posun a výsledky vašeho snažení, zcela jistě budete mít radost a dobrý pocit z dobře
přežil a nyní jste se dočkali plodů své práce. Teď je ta pravá chvíle, abyste je ocenili. Záleží jen na vás, zda se chcete radovat z ovoce v košíku a z chutí si ho sníst, nebo ho nechat na větvi, aby tam ještě nějaký čas dozrávalo. Rozjímejte a na chvíli se zastavte, zvažte možnosti a rozhodněte se, zda chcete pokračovat i za cenu úsilí, nebo se pustit za něčím novým. Z karet rytíře a páže holí však vnímám, že vám přichází ukázat nový směr. Jsou přílivem nové tvůrčí energie, novým impulzem, jako když přeskočí jiskra a zažehne oheň.
štěstí totiž značí, že v událostech nastane zásadní obrat. Přijde nějaká změna zvenčí díky vnějším okolnostem. A protože zde máte také esoholí, bude se jednat o šťastný zvrat situace a pohyb vpřed. Kolo štěstí se na vás usmívá, otáčí se ve váš prospěch. Znovu budete na výsluní a začne